Zdravím opět u Rekonu a řekl jsem si, že teda, když už jsem v tom hraní, tak dodělám tu máderovou celou. Takže poslední mise by měla být ta nemocnice. Tak jdeme do nemocnice. 4 kilometry. Takže to je kde? Ten hospitál. Špitál je hír. A tábor je hír. Tak. Jak je to daleko z toho tábora? No tak ono je 5:30, takže to dáme co? Na 8:30 ráno. No, počasí máme krásný. Přátelé si nám zase aktivovali ty jak. Přemýšlím, kdy by to na tu nemocnici bylo nejlepší. Ona mi přišla pištol. Ještě tomu s jinou barvičkou nechci. Tlumič. Kde je ten dron, co se hodil? Ale tady tohohle zmetka vezmu hned. Tak. Že by na té střeše velký byl jenom jeden. To asi ne, že ne.
No, takže vypadá to, že střecha je vyčištěná, takže můžeme jít dolů. Já tady máme dokonce vedlejší misi. Je to, to jako to které to nevyřadilo, nebo co? Ne, je to vyřazené. Někde tady ťapka, slyším ho, tamhle. Must be a hell of a guardian angel. What scale is this ghost weighing in on? Sneaky peeky. Vydá robobon, vzáci chodí do východu, tak. Někde tady ještě něco lítá. Ještě bude nějaký metka bzučet.
Dobře, můžu si pomoct, já tady slyším někde. Šustit drona. Přeci jenom, kamhle, hele. Jsem říkal, že tady někde šuští. Bonzáček jeden plechový, no, přece. A to pak je naša mrtvolu. Já si jdu tady prvně vyčistit a potom... Hello. Počkej, dáme zimní park. This place I'm looking for. Any idea where I can find it? Yeah, I can give you the location. Help me with some information, would you? We'll tell you all I know. Thanks. See you around. Jo. To jsem fakt jako stich, jo? No, ty se teda postavil tady ty. Kde mě kdo viděl tady? There ain't nothing here no more. Whoa! Heads up! We have possible hostile activity. What's that? We're standing by on alert. Kromě zajímá si ta informačka je nahoře nebo někde dole. No, to bude dole někde. Ale tady někde máme kamaráda. Jo, to tady tenhle ten šmejdík tady prudil. Šmejk jeden. Informace je chodící. Informace je chodící, takže ticho buď. Trouble. Whoa. Oh my God. Get away from me.
Někdy jsem viděl. Tam těžko hodinec, to jsem si všiml, ale byl tam ještě někde nějaký papírák. A toho jsem si teda... To jsem neviděl, z Meteora. Co ta dobedna, to je kde? To je na střeše nebo dole? To je dole, opatrovníš. Oh, please, ještě by to chtělo stop. Schody. Schody tady máte někde? Ty vole. Když si do těch areálů by se jeden podělal. Strange. I'm going to see what's up. Yo! Get out of here. Hey, hey, hey! We're under attack! Ty zase nahoře, ty vole. To si ze mě dělá cecky, ne? Čivo patro. Můžete nás slyšet. Ještě najít teda cestu nás. Jo, tady ty budovy, to je věc. What do you want? No, to tady je dole, ne? Radši jsem zaběhnu, kdyby náhodou. A to tady zase neletím znova nahoru. Jo, to je dole. Vedle. Hey. Any idea where this location might be? Of course. I know somewhere you'll want to look into. Thanks. Take care of yourself. Please, leave me alone! Oh
Gustavson, no. Tyhle, to je zase nahoře. Tyhle, to si dělají prdel. David Madeira was transferred to the Eternity Center. I guess I better head over there. Ještě tam něco je? Ne. Aha, takže teď už musím sem. A tady je teda ještě jedna bedna? Asi jo, je. No, tady. To je za patro. Takže opatrovejš. Opatrovejš musím, tak. Look, I don't want any trouble. Nebo ti zatlačím uši do hlavy. Tak, tady tu máme vyzobaný a jdeme teda sem. Bude to na skok? Přežiju nebo usmrtím sebe se? Jo? No, radši to nebudu zkoušet. You're really making me nervous. Chill out, okay? I'm pretty sure it's dark, sure. Tady jsem si někde nechal ten vrtulník, ne? Jak hejká,
Ten fungí jak já ráno, vole. Ten je pěkný, velký, ale je děsně neohrabaný. Tady u toho vrtulníku nemají hlídky, jo? Jsem slyšel, že tady někde ťapká pachovek. Je to pěkně sniper. Tak to bylo Wofus. Je to nějaké stanoviště dronů, nebo co to tady chodlá? Zvučí to tady jak... To je včelí.
check out the R&D center? No. Pak máš ty schody. Tady. Tady je schod dolů. Aspoň to tak vypadá, že byl poslední. Zajdu vyzvednout jedinku, když se budeš mu věnovat. No hejk. Hejk, hejk. Take it you're Mr. Madero. No, takže tady to mám taky vybraný. No jo. No, takže tady to vypadá, že to je vyzobnutý. Tak jdeme zpátky tady za touto. Do Davida. Vůbec neměli tucha ducha, že je to tam někdo mydlí. No tak ono tak ještě že to, protože oni jak by zavolali posily, tak by tam lítali ty zmetci. Co tam zúčili ty drony, ty stráži. A ty, no. A ty by mi dávali na prdel, protože to už jsou Mark 3. A chudá kovečka, pojď. Ještě tady běhalo prase vždycky, dívat, ale... Ty už jsem asi vystíhal všechny, tak už běhá jenom ovečka.
budeme sdělit paní Máder, že její manžel je Máder. Where have you been? I visited your husband. What is that supposed to mean? I found the Eternity facility. While I was there, found this research. What? What is this? Jace has been funding research into a cure for David? And he hasn't stopped. Even after you left. But why? Paula, Jace may be a lot of things. But he's still your friend. Some wife. Acting like he's already... Jesus. We were a bit busy running from killer drones. No harm, no foul. Right now I'm worried about everyone in Aurora. Yeah. When I learned the truth about the bomb, I didn't want to stay. Now that I know what Jace has done for my husband, I guess I have some place to go. Tak, co pak ještě paní Máderová chce? Now you heal up quick. Everything but my pride. What the hell, Paula? You're going with Brute Squad? Back to Skell? You used my work to kill 30 people. I can't stay. Jay Skell is a fucking monster! What does that make you? Look what you've become. I turned myself into the person who could fight this fight. You're just giving up? No, I am choosing my battles. Ready to go. Wait, please, Sentinel! We found out that they have 3 of your batteries. They've learned how to turn them into explosives. They have lots of explosives. These batteries are tiny. They can be put into very little drones to make very big booms. Sentinel plans to set them off in the entertainment district to frame us. False flag operations. Definitely sounds like Stone. Yeah. Stay. And we can fix this together. No. Tell me where they are and I will fix this. Fine. Not without me. And I know where the schematics are. I want to destroy them. Jo, chytrá žloutenka, hlavně, že vyhodila barák plný lítky vzduchu. Ježkovo zraky, tak tohle z toho bude neštěstí.
Who are you, exactly? I'm just stranded in Aurora, like everybody else. But you knew Cole Walker. You served with him? Yeah, once upon a time. After that cargo ship sank and Aurora went dark, my unit was sent here to recon the Big Island. Our chopper got taken out by drones. Is it just you? There are a few more of us around the island. We're outnumbered and outgunned. Behind enemy lines and surrounded. Hey, there's a saying about paratroopers. By definition, every time we jump in, we're surrounded. But you lost some people. Are things gonna be cool between you and Jace? I don't know. We'll see. Tohle misi jsem nikdy neudělal na poprvní s touhle bavou. Musím to hrát poprvně, jako sám. Tak jsem se věc toho řešil. Když jsem to hrál s kámošem, tak jsme to hráli taky asi na třikrát. Mohla puknout, ne?
to? That was the last battery, but we're not finished. You sure you want to destroy the schematics? There is some good that can come from your invention. I'm too afraid of what Sentinel can do. We need to get to the Red Weasel outpost. Got it. What to do next? Your life isn't over. Back to Air One. You have a drone jack and virus to build.
No, tak to mě překvapilo, že jsem to dal na poprvé. Jako pája. Dělesty, potvora. No, ale už se mohla zastavit, ne? Tak. Hey. Glad to see you in one piece. More or less. Why didn't you tell me what you were doing for David? Man, I don't know. I didn't want to say anything if we didn't get any results. Yeah. Well, thank you. Of course. I mean, he's my friend. Look, things have been kind of intense for me. I'm not used to someone saving my life so often. Hey, I'm your ally against evil drones and wraiths with machine guns. Thank you for everything. Okay, let's fix the mess I started. How far are you? Basically, it's the architecture. It's giving me trouble. You are hopeless without me. We got some work to do. No, Ida. A je to. Ja, šup, šup. Ne, já nic nechci teďka, kámo, ale nechci si s někým povídat. Máderová by měla být vyřešená. Odepnout, tak. Takže to bude hotový.
A svítí mi tady co ještě? Jo, tady mám zbraně. No, mělo by to být. Nebo ne? No, vidíš to, jo. Tady mám botičky. No, takže my se s Máderovou jsou hotové. Takže já se rozloučím a čus, bus, autobus.